Tak a my budeme pokračovat v dialogu s členy studentského stávkového výboru. Vy jste vyslovili poměrně radikální stanovisko. Jste ochotni vyslechnout i jiné, byť protichudné? Samozřejmě, já si myslím, že dialog se musí vést se všemi. Jako my se nevyhýbáme mluvit o problémech se všemi, s komunisty, nekomunisty, bezpartijními, s věřícími, prostě se všemi, ale musí se vést a musí to být dialog mezi rovnocennými partnery. O čem ho chcete vést? Já myslím, že dnes o všem. Dnes se musí hovořit o všem, o příčinách stavu této společnosti, o příčinách, které dovedly tuto společnost tam, kde je. A z toho pak se můžeme odrazit dál, zanalyzovat a jít dál. A poslední otázka, kterou zadávám. Kde vést dialog? Kde? My nejsme ti, kteří si svobodně rozhodli to, že jsme vyšli do ulic. My jsme do těch ulic byli vehnaní. Až si budeme moct zasednout s rovnoprávnýma partnerama za jednací stoly, strašně rádi za ně sedneme. Děkuji vám za názory, předávám slovo na tribunu. Občanského i uměleckého vyjádření se plně hlásíme k výzvám pražských studentů a divadelníků a jednoznačně se stavíme za požadavky Občanského fóra. Vydržme! A teď bych vás poprosil, když už jsme tady jako zpěváci, pojďte si s námi zaspívat písničku, ze který by měl radost pan prezident Masaryk.